Přátelé, teď jsme tady měli uh, tady s další survivorkou takovou hodně zajímavou situaci. Prostě poprvé za 70 dílů se tady natáčím podcasty, tak jsem přileděla moucha. Nevím, Johanko, odkud přivezla tu mouchu, ale přišla s tebou. No, může být, že zastrová, ale mali jsme to celkom vtipnou situaci. Ono. Povedal si, že dal jsem dole tuto bundu a povedal si, že... Přesně, jakmile se slikla, moucha tak... byla pryč. Šlo on. Moucho, jak se máš? Tak dobře. Prvý. A mám se dobré. Celkom stres, meškám mm. už 45 minut, či kolko? No, možná víc, ale nic se neděje, to je Praha. No, takže my... Myšla... z Prahy nejsi živo, takže... Ne, ne, ne. Aj... To je jasný. Nedaleko nebývala 3,5 roka, ale... Zabudla jsem, jak to chodí. A, Aha, no tak jako... A. Zabudla jsem, ako to tu chodí. A jinak žiješ teda teďka kde? Žiješ v Bratislave? Teraz jsme doma na Slovensku, v Banské Bystrici, lebo jsme se museli odsťahovať dálka. z mladej boleslavy, Vlastne vlastně mm. Márii tam skončila zmluva. Takže jsme pobalili všetky věci, jak jsem přišla, Povali jsme celý byt, odstavili jsme do Bystrice a čekáme, že kde zakotvíme dělej. No a jak to zatím vypadá? No vyzerá to na Slovensko. Jo? Hmm. Já ja třeba jsem taky teďka hodně toho protestoval a jako říkal jsem si, že stejně se rád jako vracím do Česka, no. Takže nemůžeme jít asi třeba o Česku, že by, že by to mohlo být nový, nový, nový kotviště pro vás? Uh, Víš čo? tak uh, my jsme tu žili vlastně 3,5 roka v Čechách, v Mladej Boleslavi, mm. takže já jsem doufala, že ostaneme v extraligě České uh -huh. a vlastně, že podpíše nějaký klub tu v Čechách, lebo by to samozřejmě bylo pro mě o mnoho jednoduchší skrz prácu, ale prostě to nevyšlo teraz, no, tak uvidíme, čo bude dělej. No a, a... na Slovensku, kdyby tak, neby na Slovensku, tak kde? Znova na nějakým jako menším mě městě, nebo? V košice. Takže až úplně... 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 Pánu Bohu za, za chytom, kde se otáčají aj muchy. Mm -hmm. na kakotu Tak jako otočila a vyšla. To je pravda. Buchy odkud byla ta mucha. Možná z Banskej Vystřice třeba. Hele, Janko, ty už vlastně, já jsem tady měl nedávno vlastně Tarzana, Adama, který, s kterým jste se údajně jako furt bavíte, jste kamarádi a tak, hej, hej. protože jste spolu došli daleko v tom Survivoru. Já bych tady chtěl teda nejenom řešit Survivor, ale jako jsme omezení časem, tak Je to jsme budeme... Omezení jako jsme, že máme už jenom, už jenom hodinku a 8 minut, což na, na, můj vkus je to také málo, každopádně. Protože většinou se z vždycky rozkecám třeba, je to zvláštně, ale třeba po tři čtvrtě hodině, jakože to začne mít jakože že Kde máš být ale... těch 18 dneska dál? Ještě máš nějaký další rozhovor? Hej. Ještě mám jeden. A podcast nějaký, nebo? Je to nebo... Perfect Clinic, takže... Já to je tam... ne tady? To je tuto kusok, povedala mi paní, že 800 metrů. Jo, tak to je Ale při této dopravné situaci v Prahe či to bude jsem uh, těch 800 metrů za uhum. nějakých pár minut, to nevím. To bych ti ani nedoporučoval se dostat do auta, to fakt je to tak kousek. Já jsem tam už byl, myslím, že v Perfect Clinic jednou nějak se podívat, taky, takže to máš fakt kousek. Takže ideální. Každopádně, pro vás je to už hrozně dlouho od toho survivoru. Jak, jak, je tohleto téma pro vás ještě jak už je relevantní pro všechny obecně survivory a pro tebe? No, tak uh, pro mě velmi tím, že vlastně uh, mi to chýba bytostně. Uh, myslím uh, na ostrov, myslím na to, ako jsem sa tam cítila Teraz v těchto dňoch velmi intenzivně, lebo tam bylo fakt super. Uh, už co se týká nějaký uh, mediální bubliny, tak myslím, že už splaskla pomaličky o mladom, mm -hmm. survivor. Ale myslím si, že každý jeden z nás ještě stále to v sebe tak má, že keby, že přijde teda nějaká ponuka, že golden, tiki, golden ticket, tak jdeš mm -hmm. označen, mm -hmm. že jdeš na ostrov. Je ja Mi to jasný. Protože vlastně já jsem tady říkal Adamovi, že pro nás je to, já nevím, dva, tři týdny, co to skončilo, a pro vás už je to asi skoro tři měsíce, že jo? No a dva a půl, dva a dva, dva dva, půl, něco takového, vlastně dva. takže vlastně my to tady máme ještě jakože živě a já jsem tady vlastně Adamovi nejdřív pokládal otázky jakože stylem, stylem jakože jak se vlastně cítí teďka, když to jako skončilo, že pak mi došlo, že vy už jste prostě dva měsíce doma a už jako vám, vám to muselo opadnout jako hrozně rychle asi, ne? Jakože nebo to tím, že to bylo jakože všechno tajné, že to se to teprve vybarvovalo v té televizi, tak jakože, že to vlastně furt bublalo jako já jakože... ja si myslím, skôr práve že napríklad my, keď jsme sa vrátili, tak byla akorát 19. epizoda, 19. diel. Uh -huh. A tím, že Tože som... vlastně to byla polovina, ne? No, no, sk... bol... no, ano, celá... nie, nie, niečo za no. polovicou. Takže my sme vlastne ako keby v teraz do toho celého, čo už sme prežili znovu. Uh -huh. Teraz si vlastne videl tie zákulisné veci, ktoré si vlastne nevedel, dozvedel si sa mnoho nových informácií. A teda ja jsem sa mnoho nových informácií, ktoré som nevěděla, mm -hmm. A bylo to jako to zaujímavé, takže uh, písali jsme si například s Krisom a mi vráví, že môže sa na to pozerať. že ešte. jsem sa na to nepozerala, že ešte mám prostě na to odvahu. aj to mi potom písal, že už som si zvykol, že nebudem pozerať jednoducho survivor pred spaním, pretože No, je tachykardia, zlé srdce ti vie, nedá sa ti spať. A to z to stejně? To isté, to isté. Čiže my jsme hmm. boli ešte podľa mě viac v strese potom doma, keď jsme pozorali spetní ty časti. Hmm. Alebo teda spätni, keď jsme postupovali vlastně ďalej si v čéričky. A co, co jsem tam řekla, na koho. A no, a to, teraz to, to, si. A to. Lebo ty víš asi, čo sa bude diať, nie? Ale teraz z tých desetich rozhovorov, které si dal, nevíš, ktorých 5 sekund vystrihnú a dáš no, tam jasný, A, jasný, a aha. do akého momentu a tak ďalej. Takže. Uh, bylo to tak napínavé, byla to taká mačka v jako jako se hovorí na Slovensku, že je to máš čekat. Je mi to jasný. A no. stalo se někomu třeba ze z těch sudových s kterými asi o tom mluvila, stalo se někomu, že by, jako by to bylo v pohodě, že tam na tom ostroji a potom právě co se, se odvysielaly ty epizody, že jakože, hej, bro, jak si to myslel, komu on prostě, co se to tam zandal za za Nebo třeba i tobě, jakože, jestli se to... Ještě, a nezmysl asi ani nie, ale například jsem mě viděla, že když ještě jsme byli rebelia hrdinovia, mm -hmm. tak že, vrej, že se o mě, vlastně děvčata rozprávali a že ma vnímali jako takovou velmi silnou ženu a priam možno Karolina až tak, že, že sa je vlastne že ja nie som sympatická, že ako vystupujem, že ako ma vidí na tých uh, soubojoch a tak dále, že sa postavím na ruky v bok a že zase pája například, mm. čo by som v živote nepovedala, tak ona povedala, že sa jej to páči, ta moja energia, že práve, že ju to jakoby tak nějakým štýlom... Uh, uh, je to sympatické, a Takže to jsou také věci, že jsem například dozvedela, které jsem nevěděla a ani jsem to nějak netušila. Právě, že opačně, že jsem si že Kája bude ta, která budeš A v pohodě, Johanka, a že Pája bude taká, že tá to mi nejde. Mm -hmm. to je, to, jako, já, já si právě nedovedu představit, přesně jak si říkala, že takové, taková ta úzkost toho, že posloucháš sama sebe v té televizi, jako co z tebe vlastně tehdy vypadlo, že to třeba ani jako už člověk nepamatuje a co tam řekli potom i ty jiný lidi. takže... No. Ak si... Dovedu si představit ten stres. Viděl jsi ten finálový díl? Viděl jsem všechno. Viděl jsi všechno. No já jsem ten finálový díl až tak velmi nepamětám, lebo to byl taky, my jsme byli vlastně v duplexe, jsme to uh Já že... jsem tam měl být ale ten děl špatně, nebyl jsem. Já bych za to bude chtěl přijít a chtěl jsem tě pozvat právě do podcastu, tak už osobně, protože jsem si říkal, ty tam je tolik pozvánek, budeš mít ve zprávách, ale, ale byl jsem ten den nemocný. No, ti povím, že sami ztratila tvoje zpráva. A jak to... si pak našla? No, já jsem věděla, že uh ja som si vlastne pamětala, že si Katku mal tu. A s Katkou som videla podcast. Uh -huh. Takže som to nejak... Zikla, sorry, nepozval, nie, ale... no, takže spravo. som to skúšala hľadať a vravím si, že... Ne, lebo já ja som si tu od teba prečítala. Potom som asi neodpísala. Uh -huh. Či? To nevím, to nevím, no, já jsem točil, až, to četl, si... až když jsi odepsala. Tak... No a o, tak jsem si potom vzpomněla, že jsem vlastně ti mala odpísat, že by to bylo fajn se setknout yeah, a, a natočit podcast. No. Takže podcast s Katkou si viděla celý? Viděla jsem iba ty zostří, neviděla jsem yes, celý. Yes, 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 okay. Ten my jsme tak rychle začali, že asi nejsem jistý, jestli jsi zaostřená na kameru. Ty brďo. Hej? Yes, úplně v topu. <laughs> prostě to bylo připravený, takže. Tak ale ty jsi si prostě sadol a Yes, ale tak já to nikdy nedělám takhle, ale zároveň někdy, když ten člověk přijde tak vystresovaný jak ty, tak je dobrý jakoby začít, protože ty bys, jo, to bys nějaký cool down my měl a pak bys zase bys měli od znova. Takhle seš jako už, jakože, už v tom, takže why not? Jsme tu už Přesně, tak, už ne? jsme si tady odbili skoro takový ostrovní rituál z vyhnat nějakého zlýho voca, sa odsaď. Každopádně, mě, já jsem tady s každým vrama, se Survivorama, ze všema Survivorama jsem tady probíral ten začátek, to znamená, co tebe, Johanko, tam do toho jako to nutilo jít vlastně, co byla jako motivace největší? Donutilo, donutilo to nutilo, to nutilo asi to správné slovo, ale namočila mě do toho Besky, to je už taky možná, nevím, či si počul, taký známý příběh. Mm. Uh, Besky, registruješ, ne-registruješ Besky? Ty vlastně ne. Ona vyhrála Masterchefa. Ty ona Masterchef, jsem ji. taká velmi pěkná okay. slovenka, tmavovlasa. že Jo, jo, jo. Keby, si chceš podrýt, tak potom. Mm -hmm. <laughs> a my jsme prostě kamošky od mala, dokonce jsme byli spolužiačky na základnej škole z Banskej Bystrice, obi dve, aj naše mamky se poznali. A, a vlastně ona žije už dlouho v Prahe a já som minulý rok mala na starosti jednu akciu v tanečnou v Prahe a pozvala som je tam, že nich přijde a nich trošku vypne a nech aj vlastně z toho pracovného módu nějako vyskočí. Tak byla so mnou na, na Halloween a mi vraví, že pozvali ma ako do Survivor You, a, ale že ona sa prostě na to necíti, že teraz není ten moment, že, že choď ty mi vraví. A Aha. Zbáznila, čo si já. Aha. My jsme to minulý rok pozerali s Marion tak, že jsme si pustili prvý diel, pozreli jsme si to a mi vraví, vypni to. <laughs> že už to nie hey, je. Vypni to. A ja, že... A jako takže se mu byl, byl ten koncept. Vůbec Jež... se mu nepačil ten koncept. Je to jeden no. z nejlepších konceptů. Jakože. Ale tak víš, jako minuločná, minuloročná série. Něco tam bylo. Hej, a mm. jeho prostě hned ta prvá část, ten první díl, myslím, že tam byly nějaké medailonky, tak jeho to. Já ja si to musím pustit. Jeho to neoslovilo, no, tak si to pozri. Asi ta prvá část úplně není je taká, že, že chytlavá. Takže vrátil, že vypni to a vrátil, dobře, vypněme to tak nic. A už jsme tomu vůbec nějak nevěnovali pozornost, ani já. Ja. No a vlastně prišla Besky, jedno s týmto a jedno s druhým a ja som si to nehala pre seba. Ja som to vôbec neriešila ani s rodinou, ani s maminou, mm -hmm. ani s Máriom, ani s nikým. A... Aha. <laughs> to. a ostalo to v takom tichu. Uh -huh. A Besky vlastne mi potom asi o dva týždne na to píše, že poslala si si tú přihlášku a ja, že nie. Neposlal jsem si prihlášku, ale na posílaj přihlášku, že tento víkend je posledné kolo castingu, kedy můžeš ísť že tú tu přihlášku. Uh -huh. A já ja si říkám, že... Byla jsem doma sama, Mário byl na nějakém zápase, měla som otvorenú flašu vína, to je tě známa story. A víš, <laughs> okay, ako? Okay. Prostě som nabrala odvahu. A poslala jsem si přihlášku, v kúpeľni, jsem si dala uh, telefon. že zrkadlo, udělala si video? Všechno, počkej, normálně v kúpeľni, telefon, na zrkadlo, odpas, hore, v pohodě, oblečená neboj. A <laughs> Já jsem nečekal, že bys jakože... <laughs> to Tak v koupelní víš, jaké videa se <laughs> natáčají. No, no že... já nevím, jaký se Já nevím, <laughs> tak víš, ako, tak uh, taky. Okay. No dobrý, od pasu no. nahoru a cesta tam uh, a to mě zajímá. A čo jsem tam hovorila? Asi, že jsem uh, nič, asi tak, ako teraz sa s tím rozprávám, prostě spontánně, čo má napadlo, že jsem mm. Slovenka, ktorá jednoducho ráda cestuje, ráda žije, je empatická, zaujíma sa o lidi, baví ma pracovat s lidmi, baví ma být s lidmi, ráda se rozpráva a tak ďalej. Takže to jsou všetko také informácie, které jsem tam takto vyhrlila a poslala som. Ale mě to vlastně... Bolo v tom momente jako keby jedno. Zkusila si uděla Five ku Ano, mám toho toho, dobré, dodržala jsem slovo, sľubovala jsem, že to teda pošlám, tak jsem to poslala fajn. Většinou z toho prebej bývají nejlepší jako. No, a, a na druhý, tak mail, že prosím vás o dodatočné informácie, a já si myslím, že to som asi zle vyplnila tu prihlášku, že tak tak jsem doplnila znovu znovu, ale tak taký podobný formulár. Tak jsem to poslala a asi odvadní na to telefonat, že teda rádi bychom vás viděli, ta jsme z produkcí radi rádi bychom vás viděli, pozvali na casting uh, v hoteli tam a tam. A já som v tom čase mala ísť na Slovensko, takže z Mladej Boleslavy jsem mm. prechádzala Prahou, no a zastavila jsem se, tak jsem úplně v pohodě, já jsem to strašně brala tak od začiatku úplný relax, víš, že bude, bude, nebude, nebude, čiže jsem... Nedávala tomu váhu prostě, no. No, nechcem povať, že váhu, lebo jsem tomu obetovala velmi veľa až do konca tých vlastne posledných cool castingu takže už vlastně s tým časom ako to išla ako som prechádzala ďalej ako to naberalo viac na vážnosti, tak to pre mňa tu váhu malo ale stále jsem to brala tak bude bude nebude nebude že nechcela jsem sa fixovať na to že prostě teraz stojí to stojí čo stojí sa musím dostať úplne do finálneho kola a prostě i tam a jako boli baby ktoré povedali keď sa ho opýtali že kedy ste naposledy plakala tak vlastně povedala jedna že Uh, teraz pár dní dozadu, lebo už si myslela, že sa nikdo nikto neozve ako z toho castingového uh, celého prostredia. Aha. Takže oni okay. ľudia, ktorí to fakt brali, že toto je moja jedinečná šanca, ale já to kvitujem, je to super mať právě také zabálení no, zabalenie pre niečo. No ale před... pak přichází větší sklamání, že no. už to nevíde. Presne, máš pravdu. Takže já, ja preto jsem to brala tak, že bude, bude, nebude, nebude. A prechádzala som tými kolami, potom vlastne uh, myslím si, že před tými fyzickými zkouškami som to povedala, máme a je vraj, že máme, že toto je jedno že Dáko, ako, <laughs> sa im páči, by ma chceli ďalej. A ona, že, že jasné, že dobré, že podporujem tě, že v čomkoľvek, čo si ty vybereš, prostě to bude. Ty máš uh, túlavé topánky, cestovateľ, dobrodruh, chod do toho. Super. Teraz Mário, hej, už som... Jsem... Tulavé topánky, to si tak říkali. topánky, <laughs> Asi nemáme pro to výraz češtiny. Napište když do komentářů, jestli máme pro tulavé topánky, nějaký výraz. Asi ale to? víš, co to znamená, že rád jako, se, jako, se chápu, chápu to, Je jako no. ale my to asi neříkáme tak <laughs> za to boty, nebo... Právěť. A co hovoríte vy? Já přemýšlím právě, jakože... Jo, a nevím, napište to do komentáře, diváci, posluchači, co máme v češtině. Kde se len dívat, do které kamery? Do týhle, nebo tam? Tam. No tuda se neotáčí, to Okej, no. <laughs> ok, tuhle to pánky. No. Mm -hmm. A čo som, kde jsem skončila. To promení, přerušil jsem tím. No, Mário, počkej, mm -hmm. to přichází úrazu. urazu. No, Leple. tomu Protože to neřekla, že ho do té doby. to nevěděl. A já jsem vlastně Jako nevěděl to celou dobu v těch kolech, Jakože Já som že byla jedno od druhý. Já si vrátit, no, že jdem vířit vodu, pežako robić. Oheň na strek. He, se ještě mm -hmm. nic neděje. No, a už se začalo dělat, nie tak fyzické testy plávania a tak dále, mm -hmm. tak si vrajím, že tak na z Boleslavy, len tak se zobrať potom s mokrou hlavou, veď dobre, mohla som jít na 5 hodín plávať, ale tak asi to není úplně košer. Vieš, aby nevznikali nejaké podozrenia iného štýlu. Tak už som mu to vlastne povedala, tak iba prevrátil oči. On si to, on tak obočie že som mu také striežky až. Hovorím, <laughs> že urobil striežky. A už som by videla v té hlavě, vieš, čo sa mu všetko začalo mlieť. Ale... Viděli to líto Ne, Nie, to ty môžeš <laughs> takto povedať, ty rád. ale... Já bych to asi udělal stejně, opravdu. pravdě, takže... Ako já, že? Ajo, ajo, asi, jo, jo, asi jo. Dobré. To se mi páči. Pokud bych teda jako by... Týmo, teďka moje přítelky bude 100% nějakou jo, ale... To teď už bych to neudělal stejně, protože už bych to věděl, že jo, ale... Promiň, pokračuji. Ne, veď... Byť ty. Ne, že, protože my jsme spolu dívali na Survivor a prožívali jsme to všechno společně, že jsme mm -hmm. sem hmm se pocitili, když to tak třeba čtyři dívali. Já jsem jim pak na konci řekl, ale abych to chtěl jako zkusit, abych tam právě jako chtěl jít a proto si vás sem všechny zvu, abych nasal co nejvíc informací. Víš? Aha, takže ty a... se robíš taky malý výzkum. To je malý výzkum, takže já se určitě pýtat, jako <laughs> hledat skryté imunity. No, 100%, 100%. Kdybych se mě jako tak to budeš právě ty, takže pane, promiň, tohle to nemá být o mě, ale. O nás. Mário, O nás, dobře, o nás. Když to tak Říkáš... Je to náš, uh, náš, rozhovor, je to o nás. A, takže Mário nebol nadšený, ale povedal, dobre, keď chceš, chod. nečekaj, že já ja sa so bym nejako do toho zapájať. Keď mi bude někdo volat, pýtať bude. sa má na teba a tak ďalej, budem rád, keď budem o tebe vedieť nejaké informácie, ale nečekaj, že já ja budem dávať rozhovory a prostě on so Survivorom jo, ja. nechce mít mať ako nič Tak teď už chápu, proč to bylo tak, jak to, bilo, tak to bolo. Yes, yes. Tak to Čiže, ale já ja som mala takú malú dušičku, vieš, když jsme vyhráli, nebo když má Cool zobral mm. vtedy na tu poslední, na ten poslední video hovor, tak jsem mala kdo bude. A on se vraví, nebudu hrát určitě, neboj se. Mm -hmm. Ale vlastně byla tam mamina, ale on mi vždy poslal odkaz. Takže nebyl tam fyzicky přímo on, mm -hmm. ale byl tam odkaz, který byl fakt pekný a povedal taky to aj i aj Tomáš, že když pojde mm -hmm. taký drsný chlapi jako oni, tak to musí být uh, pravda. To je, to, ale tak máte asi super stáť že jo, společně, protože on ti dělal jako všechen prostor, nestažil se to jako by vymluvit, asi jako super, tak super borec. On dostává těž prostor na to, aby hrál. To je pravda, to je pravda, to taky potřebuje. Vzťahujeme se uh, na Slovensko, hmm. pravděpodobně na úplný kraj Slovenska hmm. a těž robím ústupky, těž robím kompromisy, ale tak sama uh, si věš, keď, nevím, kolko jsi s Zatím jenom dva roky. A to není, jen začím, to je už pěkný, jakože dva roky je celkom fajn, podle mě, nie? tak my jsme tři a půl, takže, takže to není no, nějaký takový velký rozdíl. To je, podle mě. A je věc, to jo, mě? To, myslím, si, že jo, protože dva roky mi přijde, že vždycky přichází nějaká první jako steč s realitou úplně, Aha. že jako odchází nějaká taková ta, ta prvotní kompletní zabilovanost a přichází nějaký jako fa, nějaká fáze, kterou buď jako překročíš s tím člověkem a bude to zase dobrý x let, ale je to nějaký první pojet z těch krizí, no, vy jste to nezažili po dvou letech? Fú, no my kriz mali už po třech měsících. <laughs> No to mi jde právě, to my, my, jsme měli celý rok, celý rok a půl možná a pak až přišlo těž. No, my jsme tak, lebo my jsme začali spolu rovno, když byla korona, takže... Že spolu No, my jsme začali koncem novembra, teda koncem listopadu spolu a vlastně přešli tři měsíce a 8. marca, či kdy začala úplná katastrofa světová, takže my jsme se zavřeli na velmi dlouhou dobu doma do podkrovného bytu a bylo to jakože No tak tím pádem vaše tři a půl roku je pro někoho skoro jak šest let. No já ja si myslím, že hej, podle té intenzity náš vzťah. Ano, no. ano možu být, takže mm. máš pravdu. Uh, Každopádně, teďka nevím sám, kde jsme skončili předtím. Skončili jsme uh, při tom, že vlastně ocenil může? to, ano, že Mario je vlastně fajn, že to takto akceptoval mm. a, a, tak. No a no. teda pak se rozhodli, že tě berou, nebo řekli ti, proč seš ta vhodná, jak dopadl ten kásný? No nepovedali, to byl taký ten casting bol akoby taký beh na dlhé, dlhú, ako beh na dlhú trať, tak se to nějak povie, lebo ty mm -hmm. musíš být jednoducho vytrvalý a oni sa ti neozvú pár dní, nedajú ti odpovede, alebo tě nechajú strašně dlho čakať na tých castingů. A to je všetko, mm -hmm. a to je všetko súčasť, vieš, to je všetko súčasť toho uh, celého procesu. Mm -hmm, píšu si. No, napíš si, <laughs> čiže nikdy neodchádzaj z castingu, hej? To je, to si... Vždy, nechceš. Ok, takže hra začíná už dávno před ostrovem. Ne? Maria je Žiž Maria. OK. No, možno první, druhý casting a tam už začíná hra. Takže... Uh... On no, je tře, asi třeba pět, šest těch kol, ne? Jak, jakože postupuje. Ne, se zažívalo? bylo osm. Bylo konce, no někdo říkal, si Maty to říkal 7 sedm, možná. no něme. Strašně moc, akože... to, co tam testují furt sedmkrát. Prostě tvoje vytrvalost, či to chceš, či naozaj si vhodný adep, samozřejmě jsou tam různý lidi, kteří tě počívají, mají různé informace o tebe a... Ako Zaujímavé. jsou tam věci, které jsem možno já nepochopila, že proč, kvůli čemu, ale určitě ty lidé, kteří tam sedí a v té porotě, tak vědě, že čáko. Jako. A to si oni že to i natáčejí, ne? Asi že o no já stále, jim stále Já jsem vedl na castingu do Love Islandu a tam to bylo peklo. Tam bylo šest a to lidí. To posto... První série? Jo, jo, jo. No, ale bohužel jsi lidí nemal No, ale já jsem tam nakonec neznešel, že? jo, Protože vlastně to bylo to bylo přesně v období, kdy jsme spolu to jako s a to tak jsem jako dal předností a jsem za to rád, protože určitě jako přednost takovému Nahry, <laughs> člověku, nevíš. jako je Lera. Lery, zdravím tě. A já zdravím, nepoznám, ale zdravím. Přesně, tak já zdravím, no, zdravím Mária, taky už ti nevíš. fajn bude. Ale... <laughs> Ty podle mě Lera by ani nesikala, že jsi takhle, takhle jako, fakt až takhle moc empatická i jako v reálu, protože že jo, televize vždycky vypadá jako nějak, ale přijdeš mi úplně stejná, že to nebyla žádná jako, žádná je předtářka. Což by si spoustu lidí, nebo asi si to spoustu lidí myslelo, že jo? Že jsem hrála emocie, Alebo, že som... že je těžký jakoby přijít do bodu, kdy si řekneš, hej prostě tak dlouho už by to nevydržela harát, že už by přišla nějaká jako změna nebo toto, ale ona nepřišla, že jo, co dobu asi když byla Preto, potréního... já jsem byla sama sebou a jasné, že zase do telky se dostane určitý úsek, vystřihnout to, co hmm. potřebuji vystřihnout a tak dále, ale já si myslím, že ta většina odozví, alebo většina těch názorů je právě ta, že lidé mi to a tu moju reálnost a tu moju, to, kým jsem já ta ludzkost. Takže... Kouzla osobnosti prostě. Hej. A jako já to s tebe cítím extrémně, jakože, no je to zvláštní, je to fakt jakože zvláštní, jakože kdybych byl na ostrově, tak nevím, tak asi, asi, bych, asi, bych byl tvůj prostě radši přítel, než nepřítel, protože jakože z tebe jde dobrá energie a... A to jsem stávala dneska o a šoféroval jsem z Blánské Bystrice a mám to už celkom dost a vidíš. Co to je pravda, ty jsi jel tak, to tak sedm hodin, ne, do takže my jsme jeli do Liptovského Mikuláše a to bylo asi sedm. Ty to ty trošku žele hej. No, takže, a vidíš, takže tři hladná unavená. No evidentně s tebou nic jako nehybe a, a ani se vlastně napříč tím člověk neslyšel tebe moci na věci jako stěžovat, jakože na toto, to, na tamto, že no. jako hlad, víš, jakože a i mi přijde, že jsi měla tu tělesnou proměnu, jakože byla hodně pozvolná, že nebyla drastická. Já jsem schudla 6 kíl. No. max sedím, se mi zdá, ale to není až tak byla. A ti ale... tam krmil tím. <laughs> co, jsem si toho kurýnky? kurinky. No je mi to jasný, že tam někde měla nějakou pěstírnu skrytou, kde... Ko? To jenom skrytý imunity, ale nějaká pěstírna, nějaký bez tak nějaký ovoce si tam pěstoval. Ja já jsem tam dala svou záradku a to nikdo neviděl, ještě jsem mala druhu takovou schovánu a to jsem si... Je, yeah, já jsem ty, že vlastně uh, dlhodobo, uh, to povádět, fungujem v prerušovanom hladovaní, teraz momentálne ja, to je skvělý, no, takže to poznáš. Mm -hmm. no, takže další vec, super vychytávka, podle mě, a to napríklad aj Adam, preto nie sú do Maria. Do ale hlavne do tej uh, psychické, psychické pohody. protože yes. Lebo si zvyknutý hladovať, lebo si zvyknutý na ten hlad a určitým způsobem, mm. víš, spôsobom vieš, čo čakáš od tvého tela, keď napríklad 18 hodín, alebo jak si dáš 24 hodinovku, alebo aj 3 dní, hej. Pot? A i 3 dny? Mala som max 8, ale to mi nebolo. Ale to mi nebylo, nebylo mi až tak dobré už potom, no. Jakože já dávám 24 hodinovky jednou měsíčně, Aha. pak dávám třikrát týdně, že jim až v poledne, jakoby nejdřív, nejdřív, jako branž, jako ve 12 v jednu. Ano. A jednou za rok jsem se rozhodl, že budu zkoušet tu třídení. A když jsem ji poprvé zkusil, tak jsem dal 24 hodiny, to je úplně nic, to dá člověk v pohodě. To znamená vlastně noc, den, noc, to je v pohodě. Ale když jsem teďka zkoušel, čel jsem těch 72 hodin, tak jsem došel do 58 hodiny. Začal mi být hrozně blbě. Ale začal si být jako malátný? No, non stop zvýšený TEP, třeba TEP permanentně. Já jsem seděl v kyně a jsem se nemohl soustředit na film. My byli v kyně, teď tam všichni dělali ty chipsy kolem mě a já úplně vystresovaný. TEP 120, že do toho prostě, do toho máš, jako stolice se ti mění, že mu někdy ani nepoznáš, že s tebe něco jde pryč, prostě no, jesne, je to takový, jesne. jako extrémní. A nedal jsem to. Dal jsem 60 hodin, ale těch 12, do toho dalšího dne, do večera vlastně to mělo být, no, jsem to, jesne. jakoby, no, jsem to nedal. Ale to je asi, lebo ty fyzicky, keď si uvedal, vieš, čo mě veľmi pomáhalo aj na ostrove si povedať, že toto má svoj začiatok a toto má svoj koniec. Že toto není navždy, toto nie je moja realita, která bude trvat navždy a prostě jedného dňa to skončí, ten hlad skončí, uh, skončí možno trápenie, skončí uh, to, že ti niekto chýba, lebo asi vlastně ta osoba ťa čaká. A keď podľa mňa práve takto sa nastavíš v tej hlave, že si to uvedomíš, tak je to pre teba o ľahšie tam byť a právě to, že tě to nezlomí. víš, že všetko to, co ti chýba, tě čeká vonku a už si Vždy si blíže k tomu, ako si bol predtým. Když si to umíš takhle nastaviť, a, no a mě, tak evidentne že s... v tom fakt jako hodně dobrá. Ja som Kulhy s... cool mu, nechcem povedať, že pomohla, ale on keď prišiel k nám, tak on naozaj tým, že Laura je pro něho Bojne. slnko, <laughs> mesiac, všetko. <laughs> a to bylo já ja som to akoby pocenil. Mne ja to tiež páči veľmi, velmi, takže dádá, ja tak... to, ja to kvitujem. A on byl z toho naozaj taký, uh, bylo mu prostě ťažko na srdci, na duši a uh, on stával skoro ráno, takže my jsme se většinou střetli na pláži, keď mi pomáhalo umývat riad a měli jsme tam takéto debatky. Samozřejmě a... prostě tady to jsme neviděli. Tady. No, lebo to se to, ne, nedostane. Ale při tom trošku, momenty bych je tam trošku ocenil. Jakože chápu, že tam nemôže být všechno, ale. Je to těžké dať. 3 dní do 90 minut a si že jsou tam fakt momenty, které jsou důležitější, ale jsou momenty, které jsou krajší, hej. Jo, jo. A tak, tak to jsme tam preberali a vlastně ja jsem mu toto to hovorila a že vravím, že prostě přijde deň, kedy se uvidíš, že už jsi blížší k tomu, jako si bol, a prostě, že to všetko pominie a už bude všechno fajn, i když se trápíš. A jeho to prostě nějak tak naštartovalo a a vtedy začal hrát podle mě u nás a on se vtedy rozbehol, no. Mm, mm, no a pak mu pomohlo prostě to, že tu Lauru fakt viděl fakt potom, no. No Ježíš, to, to byl úplně pro něho zásadný moment. My jsme tady zřešili právě s Matým, když tady bylo mě, tak já jsem mu jako říkal, hele, že já jsem zvyklý žít, bez, bez rodičů žiju už x let, vlastně. tak přítelkyně asi, jako asi, asi to taky bez ní vydržím prostě dva, dva, tři měsíce, jakože to není nic, co by mi mělo jako nějak extrémně. Počkal, jak byl, ty reálně fakt chceš jít? No jasný. Wow. jako, já jsem poslal přihlášku, jakože že mám jako, všechno jasný. já, jsem to posílal ještě dřív, než to vyhlásili v televizi a úplně u třetí hodinu říkám, ty vole, musím jít kámo, to je prostě přesně pro mě. Já jsem se vždycky zúčastňoval takovýhle jako věcí i v minulosti. To Ale to není point. Point je ten, že jsem chtěl říct, že vlastně s Martin jsme tady řešili. Ano to, jestli jako skutečně člověk je tak jako smutný, jakože jestli to, že tam ten čas plyne prostě jako hrozně pomalu, to, že vlastně nemáš telefon, nemáš co na práci, je tam jako by nuda, tak Aha. jestli tě to donutí k tomu smutku, jestli vlastně to je, ten smutek je výsledek tohohle, protože ty jsi mi taky nepřišla, že bys nějak extra prožívala jako by smutek. Mě ta hra tak pohltila a to všechno, co se dělo, a já jsem se tak do toho vložila a soustředila a vlastně to, že si v novém prostředí noví a máš tolko toho, co poznávat. než to vyčerpáš, tak to prostě trvá. No. Po mě ani ne... Mně bylo mm. priestor na smutok. Ako jasné, už potom ku koncu, myslím si, že asi ťa na... Mňa najviac značali uh, tie videohovory, alebo tie hovory, že prostě zrazu máš ten kontakt s tou rodinou. Áno, to připomeneš. Áno, a... a už sa to v tebe rozbehne. Mm. Ale pokiaľ do toho momentu, kým som je nemala, tak jasné, že mi chýbali, ale nebolo to také, že mi to bolo Vôbec. No, takže toto bylo také, také zaujímavé. A... ale s tým hľadom tím co jsme se bavili, tak uh, já si myslím, že to byla jedna z věcí, která mě dokázala udržet v pohodě. Že mě to nevyvádzalo z míry. A možná některých jiných, hej. Dobrý bod, asi to, když bych náhodou tam šel, no. tak to musím zařadit jako aktivně a připravit se na to. Já jsem tady zároveň kladl každému otázku, jestli bylo lepší se jako i předtím jako přejídat, právě protože já furt jako zastávám spíš jako, že spíš si nezvykat na velký množství, ale a naopak jako, že a každý vlastně řekl, hele, je lepší se fakt jako přežrat, přitom já bych to spíš ne, že bych se jako asi přežíral, ale právě zahrnul nějakou jako dlou, dlouhý okno bez jídla a pak třeba se najíst, ale trénovat ty dlouhý okna bez toho jídla, protože to přesně tě v Survivor život čeká. Ano, ale určitě by som ani já hladovala tak, že by som v těch oknách, kdy ješ, takže by som se nějak podvyživovala, že by som jedla méně výživné věci, nebo hmm. že by som prostě nedbala hmm. na to, aby to bylo super. A, ale jako, a já jsem například cesty Vianoce jedla misu No to je hrozně, to si se hrozně je myslel se se. Sám... Ale počuvaj, teraz normálně, já, asi to tělo, fakt jako bylo úplně v takom stresovém móde, v tom Survivor mod, hmm. věděj, to je, běžně se to používá vlastně v, když se bavíš dietologom, že nie je dobré sa dostat do tohto modu, lebo potom ty, keď začneš přijímat, tak prostě všechno to... ukladáš. A já mám fakt pocit, že se napijem vody a půl kila hore. A to je prvýkrát v životě, mám <laughs> prostě dolejím. tu, sa a faldy, takže jsou z toho taká, a. že si vrajím, že pána beka, hej. A tak ono se to asi zase pak po nějaký době zase sklidní. No to... asi, hej, když si zadereš kožu vo tak potom. <laughs> ne, tak přece dobře, že ješ třeba nevím, 27 v mém případě let jako v nějakém režimu, tak přece tři měsíce tě nemůžou úplně jako z, extrémně jako rozhodit jako navždy, ne? Že to pak asi... To navždy nie, ale, ale, já například cítím, že ještě nejsem v pohodě, co se týká fyzického, hmm. nějaké ty rovnováhy a tak dále. Ale vrajím zase, ženy to mají i ne trošku jako muži. Hmm. My máme taky komplexnější, víš, jako Jaký to bylo po příjezdu na ten ostrov, když, když jste tam ten první den, protože jak říkáš, ona se to nehraje den před podjezdem na ostrov jako lodí, nehraje se to týden předtím, a hraje se to už na těch castingzích, tak co si od té hry jakože očekávala, od toho jako tak, nebo od té akce jako takový, a co se třeba jako vůbec, co bylo úplně něco jiného, než, si, než si čekala, jestli tam byla nějaká věc, která tě tak moc překvapila, jestli jsi řekla, aha, jakože tak ono to bude trošičku jinak. No asi to, že se začalo hrát už. Že to celý je <laughs> že, na ten proces. Že, že Od odeslání videa. No přesně, presne, presne to, ako hovoríš, lebo ja som vlastne stále sa nějakou spoliehala na to, že začneme hrať až na to ostrove, mm -hmm. že vlastne přijeme do toho a uvidíme, čo a ako bude, ale proste figubor. Že jako na lodi ešte že ještě prostě, že sme všetci, že buddies, že partia a já som z toho bola asi nejvíc taká prekvapená, že vlastne už sa dávno začali tvoriť aliancie ešte před příjazdem na ostrov, takže to taky pro mě že? čo, dobrý fakt? no. Je někdo z hráčů, koho by si už prostě, a i když pochybuju, že u tebe, když vidím jaká se, tak je někdo z hráčů z obou kmenů, s kým by si už jako nechtěla mít žádný kontakt, jestli někdo takový je. Asi ani není, fakt, jako upřímně, uh, já jsem jako mnoho lidí nesíla spoznat s tím, že vlastně uh, mnoho hrdinů odišlo, skoro ako bolo zlúčenie a my jsme mali úplně fakt, že striktný zákaz, akýkoľvek kontakt, nic, my sme sa nemohli ani, ani ku koncu, ku koncu, už vlastně v průběhu hry. A nikto není taký, koho by som že víš čo, si mi nesympatická osoba a už ťa v svoje živote vidieť. Ako potreba, Nie, že, uh, ako by som to povedala, nepotrebujem se s nimi stretávať uh, pravidelně, pravidelne, každý týždeň, ale když se stretneme všeci společně, tak vím, že tam nikdo nebude taký, komu by som flusla do tváře, ale by som si prostě mu nemohla mohla že čau, jak se máš, alebo a čo máš nové a tak, a povědět, čo o svém životě, doufám, že se držíš a že makáš a jdeš dělej, no. Mm. Někde, někde totiž, já nevím, jestli to byl Ondra Novotný, hezký, nej, nejsem si jistý, kde jsem ten výrok jakoby slyšel, ale že už produkce po těch čtyřech dnech, což ve skutečnosti nejsou čtyři dny na ostrově, ale už je to prostě X castingu a tedy a tedy, že jsou schopni jako upředurčit toho, kdo bude asi v té soutěži jakoby nejdál. A já jsem, že nějaký takový výrok jsem jako slyšel, že po čtyřech dílech nebo na, na úrovni čtvrtého dílu už jsou schopni říct, kdo to de facto vyhraje. A já jsem si celou dobu myslel, že to seš prostě ty z toho důvodu, že ty si dostávala úplně největší screen time, ty jsi tam byla prostě půl, tam bylo, tam bylo deset to su... tak vůbec nevnímám. Pristahabou. Když jsi to viděla, tak jsem nevím. Já jsem viděla a... ještě všechno. Já okay. jsem viděla od 19. části, takže nevím, viděla jsem ještě čas zpětně, kdy Jirka odstoupil, co jsem mm -hmm. chtěla vidět, a můj duel s Hankou ale jinak to neviděla všetky časy, takže fakt jsem dostávala, jakože podle no, od ma... toho vlastně tvího... Stopoval si mi? Jako nestopoval, ale pocitově. Pocitově, pocitově non stop Johanka, že jo. Non stop Johanka prostě na televizi říkám si, jakože tak asi, ale jestli, ten výrok, tak ano, to asi dávají najevo tímhle jako skrytě, že je to Johanka to vyhraje a pak když si padla, tak si... mě to hrozně překvapilo. Říkal jsem si, to není možné, já jsem myslel, že to je jiné, prostě víš, jakože... Já se ani že ty lodě teraz, no teraz, jakože hovorili, že ma pretlača vlastně uh, vlastne produkcia, alebo že som preferovaná novou, ale tak, takže... No, ako pôsobilo to tak trošku, no, trošku, jakože jo. Ale vidíš, já ja to tak nevnímam, možno, a keby, že si tam ty na místu mě, tak možno mám ja tiež rovnaký pocit, že tě že ťa... Ne, jasne, jasne, takým jasne, jasne, na tej obrazovke, ale já ja som u seba, samu seba, až tak som to to, nepociťovala. A když, vlastně, ty, já jsem se chtěl zeptat, ka, úplně blbě, jako že pro, pro, proč, proč vlastně lidi tě považovali, nebo proč, proč jsi byla takový oblíbenec lidí, ale ty jsi to nemohla vědět do doby, než si přijela zpátky a než se to začalo všechno jako by pro, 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 propisovat do toho reálného života. Ale určitě si to pak jako asi došlo, že si byla oblíbená v té hře, protože když jsi přijela domů nebo slyšela vlastně nějaký názory kámošů, bylo to to, co si očekávala, jakože jak, jaký, byl, jaký bylo to očekávání od toho okolí, když přijedeš domů, potom co oni to viděli těch 20 dílů v televizi už taky, tak jako jestli, jestli se to, to bylo stejný jestli to schorovalo s tím, co jsi zmyslela ty o tom, jak jsi tam působila v té televizi? No já od začátku vlastně, to moje moto bylo, že dokážeme vyhrát s čistým srdcem, takže to bylo něco, čím jsem se snažila řídit celou hru. A když keď keď chceš dokázat, že se dá takáto hra a vyhrát s vyhrať čistým srdcem, Nemyslím si, že je možné, aby si byl zápornou postavou, když se bavíme o příběhu? A já ja sama, jaké kroky jsem robila v tej hře, nebo ako som sa chovala a tak ďalej, tak si myslím, že nebolo možné, aby som bola nejaká negatívna postava. A tým jaký aký som človek, tak proste to nejde k sebe, vieš, podla ale samozřejmě každý dobrý příběh musí mať aj pozitívne aj negatívne postavy, aby bola dobrá zápletka, dobrý konflikt a tak byli tam jiní hráči na to. <laughs> byl, byl nějaký moment, kdy jsi, kdy se jako říkala, hele, teďka budu ta, ta, ta teďka budu působit jako ta, ten záporák. Ta, protože já si totiž ta. myslím, pro já totiž, byl tam jeden moment, bylo to na nějaký, na nějaký kmenovce. fakt mám pocit, že to bylo je, poprvé a jedinkrát, co ti tam něco ujelo nějaký souvislosti a musela si zalhat. Jestli si to nepamatuješ, já bych teďka kecal, nepamatuju si, že těch dílů bylo tolik a těch menovek tolik, že nedokážu to říct přesně, ale říkal jsem doma, jsem se podíval na daru a říkám, tvoje teďka Johanka prostě zalhala, to není pravda to, co řekla, víš? Tady jednou jediný Radí svých lodí? Uf, já si fakt nejsem jistý. Spíš jde o to, jestli si ty nevybavuješ, uh, jestli si někdy, ne, jestli jsi to nepoužila třeba záměrně, jestli to třeba neřekla jinak, protože ty jsi byla vždycky extrémně upřímná v těch jmenovkách, to vždycky to říkala na rovinu, bylo ti úplně jedno, jestli za to půjde do duelu, nebo si to no úplně Bude. jedno. počkej, počkej, ale já tím, že když cítím kryudu, tak prostě to nejde. Tomu to, rozumím, ale tohle nebyla křivda, to bylo něco, co byla jakože trošku pravda. Ně, někdo něco řekl, nevím, jestli jste tam hádala, jestli to už bylo s Tomáš, nevím, po jima, fakt nevím. Jima, no. Ale byl to moment, kdy jsem si řekl, What? Jakože teďka Johanka lekužil, že a fa... Ty nevím, co to bylo za situaci. Díky, že jste to poslouchali až sem, to je konec první části tady toho rozhovoru, která je zdarma na YouTube. Pokud chcete poslouchat dál tento rozhovor v jeho plné délce, tak stačí jít na herohero.co lomeno Acast a tam si rozhovor můžete pustit úplně celý, bez reklam, bez cenzury, bez střihů, zkrátka tak, jak jsme ho tady natočili a hlavně o 30 až 60 minut delší. Teď vám pustím pár ukázek, co se z tohoto konkrétního rozhovoru můžete ještě dozvědět na Hero Hero. Kdo byl obecně podle pro tebe nejnepříjemnější hráč? Určitě si nechoď do Survivora hledat kamarátů. Byl tam signifikantní moment, u kterého by si řekla, tohle je too prostě. Ty už jsi na ostrove. 60 dní, už si fakt, že vyčerpaný, už nevíš, co je realita, co je paranoia. Ať už přímo nebo nepřímo vždycky jako řekl, že nikdy, nikdo z vás vlastně nebyl jeho favorit, tak u těch posledních asi deseti jako by lidí ani Tomáš to nenapsal. Jako napsal, že to je zasloužený vítěz, ale že to nebyl nikdy jeho favorit. Kdo myslíš teda, že byl favorit Ondry Novotný? Nezlob se na mě, ale když, Hor. když tě to bylo tak zvláště zl nastříhaný, že to vypadalo, jakože ty si prostě ležela, týden si se prostě vrtala v nose, pila si, spila si z vodu kokosu a pak najednou se rozhodla, že jde do džungle a tam byla skrytá imunita. Já si dovolím povedat, že já a Martin, my dva, já. Jednoduchá otázka teď na ano nebo ne. daj. No, Dostala by se bára takhle daleko, kdyby nebyla ve hře Johanka. Zneužila si to někdy, jakože si věděla, že teď musíš udělat tohle, aby A -a. se pak stalo tamto. Já ti řeknu nejdřív takovou můj, jakoby, teorii, proč si myslím, že nakonec ten hlas teda si dala tomu Tomášovi, ale nejdřív se ti zeptám, jestli Aha. bylo to tak nastříhaný, nebo si opravdu dávala poslední hlasy. Tomáš má sociálnou hru, ale nemá drsnu. Jestli ty tři měsíce jsou tak signifikantní, že to, že, si to, že tam je něco, co si udržíš jako napříč jako celým životem pak už, anebo jestli prostě je takovýto chvilkový, chvilkový, když se vrátíš z dovolený, ten hype z té odměny, jako že wow, jako jestli, uh -huh. jestli je to jako real. No a teda z tvého pohledu bylo to přání, aby to se to nezveřejňovalo, tady ta věc? Uh, hej, se bála, že má lidi strašně za to, co Pro mě aj na tom ostrově byla ráno modlitba a večer modlitba, uh -huh. představa moje rodiny, jako jich objímám a určité jakoby uh, akýby je to tak pojem světla, zo svého srdce vlastně vysíláš světlo. A proč jsi se rozhodla to dělat ve svém životě. Váškrát jsem si pobalila kufry. <laughs> I když právě někdy má člověk pocit, že ztrácí sám sebe, že máš někdy možná pocit, že upřednostňuješ toho partnera, tak se musíš trošku jakože najít. A právě já k tomu se snažím, nebo my oba se k tomu snažíme jako taky vlastně dopomáhat nějakým práci, prací jako s hlavou. Tím, že nás opustil otec můj, tak jsem měla hrozný problém, aký by s mužskou energií. hrozný problém právě. Hrozný. Tolko negativity jsem vlastně ještě v svém životě nemala možnost. Máš nějaký hejty někde? Já si říkám, ty vole, za chvíli se s někým prostě poperu asi venku, nebo nevím, víš, jakože, co teďka s tím, jak s tím naložíš a co od tebe můžeme jakože čekat. Ještě jednou vám děkuji, že jste podcast dokoukali nebo doposlouchali až sem a uvidíme se na Hero, Hero v placené části. Na Hero vycházejí podcasty jako video a i jako single zvuková stopa, takže si podcasty můžete provázat ze svojí RSS aplikací, která vám tu audio stopu bude automaticky stahovat, jakmile já na to Hero Hero něco vydám. Tím se vám automaticky stáhne do vaší aplikace a vy ji můžete poslouchat i offline.